Čaute lidi, já jsem Cukr a vítám vás u nového videa a dneska to budou zajímavosti o Facebooku. Minule jste viděli o Instagramu, dneska o Facebooku. Zase jsem tady našel plno zajímavých informací, plno zajímavostí ze světa Facebooku, takže pokud se vám to bude líbit, dejte sem like, odběr, zvoneček a jdeme na to. When the mama sang us to sleep, but now was just that. První zajímavost. Motto Facebooku je Making the world more open and contented. To znamená v překladu děláme svět otevřenějším a propojenějším. To je jasný. Facebook má velký vliv na sociální média a komunikaci. To víme všichni. V roce 2020 byl Facebook nejvíce stahovanou aplikací na světě s více než 2,6 miliardy stažení. Taky hustý. Protože Facebook je vlastně celosvětová ta sociální síť, ale spíš si stavují ty důchodci, takový ty starší lidi prostě. Pro mladší je ten Instagram. V roce 2012 Facebook koupil Instagram za $1 miliardu, což to jsem říkal v minulém videu, je tak 2 miliardy až 5 miliard. Nevím, korun českých. Instagram se od té doby stal jednou z nejpopulárnějších sociálních platform zaměřených na sdílení fotografií. To je vlastně dodnes. Facebook má svůj vlastní kampus s názvem Facebook Campus. Nachází se v Menlo Parku v Kalifornii a je navrženým tak, aby poskytoval inspirativní a produktivní prostředí pro zaměstnance. To je vlastně pravda. Facebook se neustále rozvíjí a přináší nové funkce. Každým rokem se to aktualizuje a prostě to přinese nové funkce toho mobilu. Jednou z těch nejvýznamnějších je Facebook Live, který umožňuje uživatelům streamovat živá videa pro své přátele a sledovatele. Když mám Facebook, tak to asi vím. Facebook má také svou vlastní kryptoměnou nazvanou Libra. Nyní přejmenovanou na Diem. To je, co to znamená. Měla by sloužit jako globální digitální platidlo. Jo, což to se dá. Facebook je aktivní ve vývoji umělé inteligence. Využívá je například pro automatické rozpoznávání tváří na fotografii a vytváření personálních doporučení. Taky dobrý. Facebook je často kritizován za ochranu soukromí a manipulaci s daty uživatelů. Což tak znamená, že na Facebooku jsou hodně podvodníků a kteří se prostě vydávají za... prostě tam najdeš spoustu falešných profilů a ten jeden člověk se vydává za toho druhýho. Což to je fakt hnusný. Tak... Tyto obrázky byly zdrojem kontroverzní a vyvolávaly diskuze a etice o regulaci sociálních médií. Počkej, to jsem četl. Nevím. Zakladatel a CEO Facebooku Mark Zuckerberg se stal nejmladším miliardářem na světě ve věku 23 let. To je fakt jako nejmladší ten miliardář, který se prostě stal tady těch rocích. Facebook má také svou vlastní síť se serverový farm, která je rozprostřená po celém světě. Tyto servery umožňují uživatelům rychlý a spolehlivý přístup k jejich účtům a sdílení obsahu. Taky dobrý, no. Ale vlastně, když jsme u toho Facebooku, už je to dočtený všechno,
tak mě můžete taky sledovat na Facebooku. Děkuju. No a pokud se vám to líbilo, tak budu rád, že sem dáte like, odběr, zvoneček a mějte se hezky a zase někdy čau.